Kam ještě jdeš, tam jde do šáne foťák. Tam mi vidíte dostat, jak letí za něčím, víš co? Tam jde do šáne foťák. Tam byl jenom stín za tou oblohou, jenom obrysku by a zatím ten stan víc. Vypadá jak poštářek, když skáče. No, tak jsem si říkal, veselý poštářek. Tak Hodíte do toho! No.